Takže si připravíme 2, 3, 4 plátky chleba podle toho, kdo toho kolik sní. Umícháme si vajíčka, pěkně do sklovata, aby nebyly úplně vysušený. To zvládne každý, si myslím. A to není nic těžkého. Dáme je vedle. Nastrouháme si sýr, já jsem použil Edam 30, osmažíme si chleba z jedné strany do zlatova pěkně, osolíme, očesnekujeme a teď na to naklademe ty vajíčka předsmažený, pěkně je tam rozprostřeme, takhle pěkně vidličkou nebo čím chcete, posypeme nastrouhaným sejrem, necháme tomu pěkně čepičku a celý to dáme pomalinku smažit pod pokličku. Vysmažený vyndáme, vidíte, je to do zlatova ze spoda a přizdobíme podle chuti. Může na to být okurka, řekvička a dobrou chuť.